V roce 1959 je ve škole malá dívka, samotářka jménem Lucinda. Je přestávka, ale ona je daleko od ostatních dětí s šeptajícími hlasy kolem sebe. Jejich učitelka, paní Taylorová, přichází ukončit přestávku. Musí si zavolat Lucindu zvlášť, protože se nechce hýbat. Poté je učitelka před třídou a připomíná jim, že zítra je oficiální otevření školy. Říká jim, že škola oslavuje své otevření soutěží, ve které žáci kreslí obrázek toho, co si myslí, že se stane v budoucnosti. Děti jsou nadšené a začínají kreslit různé věci. Kromě Lucindy Embryové, která je vedena šeptajícími hlasy k tomu, aby na papír napsala řadu čísel. Než stihne napsat poslední čísla, vyprší čas vyhrazený pro úkol a paní Taylorová sbírá kresby žáků. Díla jsou uložena do časové kapsle, která má být otevřena za 50 let. Následující den při otevření základní školy Williama Dose, ředitel vítá všechny a oznámí pohřbení časové kapsle. Za 50 let ji jejich potomci vykopou. Po pohřbení časové kapsle si paní Taylorová všimne, že Lucinda zmizela z místa, kde právě byla. Zaměstnanci začnou volat její jméno a hledat ji všude po škole. Paní Taylorová jde dolů po schodišti a za dveřmi uslyší nějaký hluk. Když otevře dveře, najde vystrašenou Lucindu s krví na rukou. Vlastními krvavými prsty něco napsala na dveře. Jsou to zbývající čísla, která nestihla napsat den předtím. Vypadá velmi vyděšeně a žádá učitelku, aby zastavila to šeptání. O 50 let později v současnosti astrofyzik John má potíže ovládat svou depresi po ztrátě manželky. Má problémy věřit, že po smrti jeho manželky při požáru má jeho život stále smysl. Jeho syn Caleb se smrt své matky také snaží překonat. Další ráno na Calebově škole současná ředitelka oznámí odhalení 50 let starého odkazu. Časové kapsle, která byla pohřbena před 50 lety. Požádá starou paní Taylorovou, stejnou učitelku jako před 50 lety, aby provedla poctu. Kapsle se otevřou a děti dostanou obálku. Caleb dostane dopis od Lucindy a když ho otevře, najde místo kresby jenom čísla. Když se tak dívá na papír, začne odevšad slyšet šeptání a všimne si postavy stojící daleko od školy. Ale když se znovu podívá, tak je pryč. Doma se Caleb snaží požádat o povolení jít ke kamarádovi na přespání. Během rozhovoru si jeho otec všimne papíru ze školy a vyzvídá, o co jde. Jakmile John ukládá Caleba do postele, začne se sám zajímat o seznam čísel. Náhodou položí sklenici whisky na papír a vytvoří kolem konkrétních čísel kruh. Vypíše řadu čísel na tabuli a rychle si uvědomí, že to znamená 11. září 2001. Útok na dvojčata v New Yorku, při kterém zemřelo 2996 lidí, což přesně odpovídá těmto číslům. Přestože je přesvědčen, že jde jen o náhodu, vypíše všechna čísla na tabuli a dále zkoumá. Zjistí, že seznam obsahuje další podobné náhody. Data, roky a počet obětí při konkrétních tragických událostech, jako jsou výbuchy, havárie, zemětřesení, hurikány a tak dále. Všichni jsou uvedeny v pořadí, v jakém by se od roku 1959 měly stát. Červeným kruhem označuje datum tragédie a modrým počet obětí, ale jsou tam nějaká neoznačená čísla, která si nemůže úplně vysvětlit. Takže si o číslech na papíře další den John promluví se svým kolegou Philem. Vysvětluje, že každá sada čísel odpovídá velké katastrofě podle data a počtu obětí. A předpovědi čísel byly konzistentní. Bylo tam dokonce i datum, kdy zemřela jeho manželka. John mu říká, že jsou tři sady čísel, které se ještě nestaly, a jednu z nich mu ukáže. Zítra někde zemře 81 lidí. Phil tomu odmítá věřit, protože je to až příliš šílené na to, aby to byla pravda. A myslí si, že čísla jsou jen náhody, protože na papíře jsou také neoznačená čísla, která zjevně nemají žádný význam. Domnívá se, že si z Johna někdo jenom utahuje. John má na situaci však jiný pohled a začne hledat další podrobnosti. Jde za paní Taylorovou, která byla Lucindinou učitelkou v roce 1959, kdy byla pohřbena časová kapsle. Chce ověřit pravost dopisu.
Paní Taylorová potvrzuje, že jde o originál a vypráví Johnovi o Lucindě, jak škrábala na dveře po pohřbení kapsle a o podivných okolnostech kolem toho. John vyjádří přání setkat se s Lucindou, ale ukáže se, že Lucinda zemřela před několika lety na předávkování drogami. Doma, když se snaží získat nějaké kontakty přes telefon, uvidí, jak k domu přijíždí pár podivných mužů v autě. Caleb jde k autu a podivný muži mu dají kámen, aniž by mu cokoliv řekli, což samozřejmě Johna vyděsí. Připomene mu, aby se vyhýbal cizím lidem a pošle ho domů. Při hledání informací o Lucindině smrti na internetu ho překvapí jeho sestra Grace. Grace chce, aby John navštívil svou rodinu, protože už dlouho nemluvil se svým otcem. On ale odmítá. John má složitý vztah se svými rodiči, protože jsou extrémně náboženští a John je ateista. Následující den, když se John chystá vyzvednout Caleba ze školy, uvízne v dopravní zácpě. Snaží se najít jinou trasu, ale není žádná alternativa. Dívá se na souřadnice na svém GPS a uvědomí si, že neoznačená čísla, která dříve nerozluštil, jsou ve skutečnosti souřadnicemi všech míst, kde dojde k tragédiím. A on je přesně na tomto místě. Opouští teda auto, aby zjistil, proč je cesta zablokovaná. Během rozhovoru s policií se předpověď stane skutečností. Letadlo spadne na zem a několik lidí zhoří a zemře, zatímco se snaží pomoci. John se vrací domů, stále nevěřící tomu, co se právě stalo. Jde na internet hledat informace o nehodě a zjistí, že zemřelo 81 lidí. V noci do Calebova pokoje vejde podivný muž. Caleb se probudí a cizinec mu ukáže zjevení o všem, co bude zničeno, zatímco zvířata utíkají o život. Caleb začne křičet a jeho otec vběhne do pokoje a zvedne ho ze země. John uvidí podivného muže skrz okno a vyběhne tedy ven, aby ho našel. Ale už není nikde k nalezení. Následující ráno John a jeho syn sledují ženu a její dceru do muzea. V muzeu se setkají s ženou a představí se. Je to Diana, Lucindina dcera. John ji později vysvětluje, že ji sledoval, aby se zeptal na její matku. Diana se na zmínku o Lucindě rozčílí. John vysvětluje, že Lucindina předpověď se vyplnila a zbývají už jen dvě. A poslední se stane za 3 dny, 19. října, a zemře 33 lidí. Diana však odejde se svou dcerou Abby a řekne, že mu nemůže pomoci. Doma jsou zprávy o možných teroristických útocích. John hledá místo příští katastrofy pomocí GPS souřadnic. Najde místo, stanici metra, a snaží se varovat policii. John jde až na stanici metra a pronásleduje muže, kterého považuje za teroristu, do vlaku. Policie je následuje. Zjistí však, že muž je jenom zloděj, který ukradl CDčko. Vlak se chystá vyjet, ale vidí, jak se na ně řítí vykolejený vlak a nastane chaos, když se všichni snaží uniknout. Vlak zabije mnoho lidí a opět se naplní předpověď. Následující scéna ukazuje přeživší, včetně Johna, jak vychází z trosek, a policii a hasiče, kteří se snaží pomoci. Po návratu domů je John překvapený, že na ně čekají Diana a její dcera. Diana mu řekne, že poslední katastrofa na seznamu je 19. října, ve stejný den, kdy měla Lucinda zemřít. Diana s Johnem o tomto nechtěla mluvit, protože nesnášela myšlenku znát datum své smrti. Diana se rozhodne vzít Johna do bývalého domu Lucindy, opuštěné budovy, kde se její matka schovávala před všemi. Když přijedou, uvědomí si, že poslední čísla na seznamu, která následovala po datu 19. října, nebyla číslem 33, ale obrácenými písmeny E a E, což si myslí, že jsou iniciály jména. V domě John prohledává Lucindinu ložnici, kdy zjistí, že dvě Ečka v poslední předpovědi znamenají, že zemře celá populace. V domě také najde mnoho černých kamenů, podobných tomu, který dostal Caleb. Venku, zatímco Caleb a Abby čekají v autě, oba začnou slyšet šeptání a vidí divné postavy. Šeptání je volá, aby přišli. Abby byla málem unesena, ale Caleb použije klaxon auta, aby upoutal pozornost. John a Diana se k ním rozběhnou, ale cizinci zmizí. John vidí jednoho z nich a běží za ním. Když ho dohoní, tak se zeptá, co chce. Ale muž jen otevře ústa, ze kterých vyjde obrovské jasné světlo, po čemž zmizí.
Vrátí se do Johnova domu a nemohou uvěřit, že její matka předpověděla smrt všech na zemi a že zítra může být jejich poslední noc spolu. Následující ráno se John probudí a uvidí Abiinu kresbu. Náhle si uvědomí, že poslední katastrofa může souviset se sluncem. John zjistí, že poslední předpověď, která je zítra, souvisí s jeho výzkumem o supererupcích ze slunce, které zasáhnou zbytek sluneční soustavy a vše za sebou zničí. Rychle jde do observatoře a zkontroluje poslední údaje o slunci. Ty ukazují abnormální úrovně slunečního záření. Myslí si, že velká sluneční erupce může nastat velmi brzo a to může být příčinou zničení lidstva. Zpět v Johnově domě se připravují schovat se v podzemní jeskyni, kde si Diana jako dítě hrávala. Je čas vyrazit. John jde zavolat Caleba, ale najde ho u stolu, jak píše podobný seznam, jaký psala Lucinda. Z toho, co Caleb píše, John usoudí, že Lucindino poslední psaní na dveřích před 50 lety bylo zásadní pro poslední předpověď. Takže se vrátí do školy. Dveře s nápisem si vezme domů a začne odhalovat nápis. Diana je netrpělivá a chce se dostat do jeskyně před zkázou, takže ukradne děti a odveze je do jeskyně. John konečně získá čísla z dveří a předpokládá, že to jsou souřadnice, kde mohou přežít katastrofu. Ale když vyjde, tak všichni už odešli, což ho donutí je pronásledovat. Diana se zastaví na benzínové stanici. Na stanici sleduje vládní oznámení, že se blíží problémy a všichni by se měli schovat nejlépe pod zem. Diana zavolá Johnovi, aby mu řekla, kde jsou. John jí řekne, že bezpečné útočiště může být v Lucindině starém domě podle souřadnic, ale ona se bojí a odmítne tam jít. Když jsou ještě na telefonu, cizinci ukradnou její auto s dětmi uvnitř. Diana tedy také ukradne auto a snaží se pronásledovat. Ale najednou narazí do nákladňáku. Zlomí si vaz a později umírá před Johnem. Přesně o půlnoci, podle předpovědi její matky. John jede do Lucindina opuštěného domu a sleduje cestu vedenou autem do křoví. Tam najde mnoho dalších černých kamenů. Nakonec uvidí jednoho z podivných mužů a hrozí, že vystřelí. Kelbo zastaví a řekne svému otci, že cizinci je celou dobu chránili a že s nimi musí jít, aby byli zachráněni. Ukáže se, že to oni byli ti, kteří posílali zprávy o hlavních katastrofách, aby se pokusili zachránit lidstvo před úplným zničením. Poté odhalí archu na obloze. John je ohromen. Když se však chystá jít s nima, cizinci dovolí jít jenom dětem. Caleb začne plakat, ale nakonec se s otcem rozloučí. Muži se promění ve svítící těla a archa odletí. Na obloze se objeví spousta dalších arch, které přišly na různé místa na zemi, aby osvobodili lidi. John se ráno probudí na zemi. Prochází nyní hlučným městem k domu své rodiny. Jeho sestra ho přivítá obětím a on jí řekne, že je Caleb v bezpečí. Vstoupí do domu a obejme svého otce, pak svou matku a jeho sestra se přidá ke skupinovému obětí. Sluneční erupce začíná vše ničit a vezme také je v jejich skupinovém obětí. Když film končí, archa vysazuje děti na různých místech a poté zmizí. Caleb a Abby běží po poli k obrovskému stromu. Na konci filmu se bytosti, které šeptaly do Lucindiných a Kelbových uší, konečně odhalí jako více vyvinutá mimozemská rasa, která vybírá několik lidí a zvířat, aby je zachránila před blížícím se zničením planety. Protože od Země odletěly i jiné vesmírné lodě, je možné, že tito humanoidi šeptali stejné zprávy i dalším lidem po celém světě.